hardbikeři, dneska jsem se vydal na Tanvaldský špičák. Tak to tady průbnu, jaký to tu mají. Doufám, že skvělý a budu se užívat. Je to. Se to rozjede, je to takový příjemný. Ale jsem tu poprvé, takže pěkně v klidu. Pěkně rychlý teda. Prašný, takže je to v odršku. Ještě to uklouze hned. Ale pecka, pecka prostě.
modrý, ten je dlouhý. Pak když to stihnu, tak si dám ještě ten červený. Už jsem sem přijel dlouho. A měl bych to stihnout. Trošku se bojím do těch klopenek, jak je to prašný, jak vím, že by mi to ujelo, stopro. Že je to tady moc pěkný. Fakt super. Pecka prostě, super.